Zdar soudíctvo, tak na tohle zapomeňte a přijďte si vyzkoušet pořádnou virtuální realitu z PlayStation VR. 27.9. v 16.00 se sejdeme v Radlické kulturní sportovně v Praze na akci CZCCZ PlayStation Cup 2016. Zařádit si budete moct také v novém NHL a celým večerem vás provedou Alžběta Trojanová a Mikuláš Tuček z pořadu Replay. Koho na akci ještě potkáte? Třeba youtubera Petra, Hause nebo Fettyho Pilova. Takže se na vás těšíme, stačí kliknout, zaregistrovat se a přijít. Mějte se, čau, ahoj.